fakt, kdyby si ho málo svičila, ona je taková nažavená na to, furt by něco chtěla. Sedni! To je ono, jasně, to je šikulka, výborně to bylo dobře, ano. A nebo svičí hodně a ona furt má odměnu, to je druhá odměna. No za... Takže je to za... Dobře, ano. Knuzde. A já před těma závodama, já jsem svičil jak magor a všechno to bylo úplně nahoře. Jestli to byly ty záchranářky, nebo to i to tři, tak to bylo všechno. Ke mně! Dobře! Podělím, pojď!